pak se to tak nějak jako postupně všechno jako rozjelo a nešlo to zastavit. Tak kdybych měla charakterizovat jedním slovem přes čáru, tak asi chaos. Asi chaos. Je to pro mě hodně velká jako věc do života a jsem hrozně ráda, že jsem to součástí vlastně všeho a že bez holek a bez týnky bych to vlastně nezvládla. Že je to jako skvělý být takhle dohromady. Je to pro mě velký zážitek.